Jan Pokorný alias Pokáč. I když Pokáč vypadá trošku jako hráč basketbalu, tak je to ajťák ve skutečnosti? Dá se říct. No ty jsi to vystudoval jako magistra. Je to tak. Ano. Dokonce, co vím, tak jsi pracoval v Belgii ve fabrice Toyoty a programoval jsi samoředitelná auta. Je to pravda, ačkoliv se to jako moc netýká toho, proč jsem myslel, že jsem tady, ale... K tomu se dostal. Ale je to pravda, já jsem vlastně v rámci stáže na ČVUT, jsem byl půl roku v Belgii, v Bruselu, ve výzkumu automobilky Toyota, se podílet na vývoji samořídících se aut. Uh-huh. Čímž pádem, pokud si někdo plánujete pořídit samořídící se Toyotu, tak to nedoporučuju, protože je dost možný, jako jsem se na tom já podílel. A... Ty umíš řídit jako normální auta? A tak umím jako řídit, no. Řídíš. A věříš těm samořídícím se autům? No, určitě ne, ten, který jsem dělal já, ale obecně si myslím, že jo. Jo, jednou budou řídit za nás. Tak oni už skoro řídí za nás. Pak začal psát texty, dneska dělá krásnou muziku, úspěšnou. Tak používáš furt nějaký cizí slovíčka? Enter tam je, myslím. A podobné věci? Občas použiju i slovíčko jako enter třeba, to je pravda. Nevím, co to má teda společného s mojí stáží v Bruselu, ale... No, že jsi byl tak dobrý ajťák, že ti to pak evidentně chybělo, začal si tedy své technologické vzdělání spát do písniček, které my posloucháme. Ale tak, já ty písničky píšu už hrozně dlouho. 10 let třeba. V Bruselu tam jsem byl před, nevím, 3-4 rokama asi. Takže já už co jsem dělal ty samořídící se auta v tom Bruselu, už mezi tím jsem psal ty písničky a tomu pak asi odpovídá jako výsledná kvalita produktů ty automobilky. No. Ty jsi měl psát programy na auta a psal jsi z písničky. Dá se to tak říct. No ale prosím tě, co tě to teda zavedlo k hudbě? No, ty jsi vyhrál, pokud vím, matematickou olympiádu. Našlápnu to si měl dobře. Psali o tobě v novinách. To máš dobře najetý. Je pravda. Je pravda, že jsem vyhrál matematickou olympiádu krajský kolo u nás. Promiň, zapomněl. Krajský kolo, jo, ne třídní jenom. To by ani nestalo za zmínku. Krajský kolo, to už stojí za zmínku. Já jsem chodil na gympl do Slanýho a tam poprvé v historii té školy nějakých 100 let, tam se povedlo něco takového, že tam někdo, což vlastně, tak asi uvědomuji, že to možná neznamená, až jako nevypovídá až tak o mojí kvalitě, ale spíš o kvalitě té školy. V návaznosti na to jsem dělal svůj první rozhovor do novin, kdy přijel kladenský deník a ta paní říkala, jo, takže si ajťák, ty děláš nějaký takový jako techničko. Techničko. Já jsem říkal, já spíš jako folčíček. To byla asi překvapeňoučka. Bylo to... Bylo to celý takový absurdní, no. Jo. No ne, že jsi měl tak krásně našlápnuto k té technické kariéře. Navíc ty jsi byl vždycky strašně chytrý kluk, já jsem tě viděl, když jsi soutěžil v televizní soutěži Taxík. To je... Poprosil bych pana Zibora, aby se nesmál, ten zase byl v AZ kvízu. A k tomu jsme se nedostali. Já se smál tomu, že Pokáč jezdí taxíkem. To bylo placený. Já bych se zase mohl smát tomu. Znáte AZ kvíz, co tam o tom zhruba jde? Ten člověk, který obsazoval jenom ty koncový body, tak aby to nikdy nespojil, že jo? Říkám to správně. No. Ne, pravda je nutno, že to byl humor, že jo? Ne, já jsem nepochopil pravidla jenom. Je, ty jsi nepochopil. Já myslel, že je chytrej, ale vtipnej. No, ale ty jsi to bral jakoby vážně, nebo jak jsi dostal do taxíku? No, my do taxíku jsme se dostali nějak tak, že jeden ten kamarád, co tam jel s náma, ten ty měl nějaký jako známý v české televizi, takže tam jako řekl, že bychom jako tehdy ještě studenti gymplu si mohli jít jako přivydělat do taxíku. Což jsem jako, ono to působí, že to je jako celý jako takový autentický, ale ono je to poměrně... To byl jako dost... podvod celý? No samozřejmě. Ono, my třeba... Tohle taky, no. Nejen v politice to také. Oni vám řeknou, kde vás naberou a kam vás dovezou. A my... Jo, ani tohle si nemůžeš říct. Ne. A my tehda, jako studenti, co jsme jako působili ve Slaném, tak jsme vlastně... My jsme měli jet od Davidský k Národnímu, a za tu cestu ze Slaného, aby jsme prostě tam dojeli, tak jsme vlastně dali to, co jsme tam vydělali. Je to takový paradox, že to vlastně takhle funguje. No. Ale byl to hezký zážitek. Jo. No ale nicméně ta hudba tě táhne víc.
Než ten taxík asi, jo. No, než ten taxík. A než vůbec takový ty vědomosti praktické, umět a programovat a tak. A tak mě to baví v oboje, ale přijde mi, že možná ta muzika je o něco malinko zábavnější. No to nepochybně, my můžeme si dokonce pustit ukázku. Tak to byla jedna ukázka z tvorby Pokáče, říkám to správně. To byla jedna z těch lepších. Takhle. A k tomu se dostal jak? Tak tady to... No to, že jsi to teda otextoval, to nespíval on, jestli jste si všimli, ale ten text, jak tam je něco, svíkej mě a tak, tak to jsi psal ty? To jsem, text jsem psal já. Tady to byl projekt Aquababes, jestli to vám něco říká. A to je kampaň vlastně jedné firmy, která vyrábí vodu, nebo co s ní dělá. A já jsem byl zvolen do třetího ročníku tohoto projektu. Bylo mi ctí to. Já jsem ten klip viděl několikrát a já tě chápu, a mě by taky bylo ctí. No, ty holky jsou krásné. To bylo taky pár let zpátky už. A to bylo právě, že ten první text, no první ročník těch Aquababes, to textoval Xindl X, můj velký vzor. Druhý ročník, jestli se nepletu, textoval Pepa Bolan, zase Mandraže, taky velký jméno. A já jsem jako... Tak to je dobrý. Jako já jsem řekl, že do této jako skupiny. A ty vůbec jako textuješ ještě trošku jako na zakázku, tebe může třeba někdo poprosit o něco, třeba pustme, to potěší. My jsme tým, co vyhrává, a když ne, tak se nikdy nevzdává. Kdo je víc než junior ze Strakonic? Jindřichu, nevím, jestli znáte tým junior ze Strakonic. FC. A to je super, já jenom lepší hymna už má jenom Bayern Mnichov Deutsche Meister v Děchovce. A to je pro mě jenom špatnou produkcí, ono jinak jako by to byl docela jako dobrá pecka, kdyby se tomu dal nějaký jako... Ale to přejdeme, no to mi právě psal z nějaký klučina, že vedou nějaký tým, kde hrajou prostě nějaký malý kucí, že začínají prostě od znova, že tam byl celý nějaký skorumpovaný, jak založili nový tým, to tady pan Šídl jistě ocení, že tam prostě snaží ty srdcary, že založili vlastní ve Strakonicích nový fotbalový tým a že jako by rádi hymnu a že jako mě jako poslouchá a jestli bych teda nechtěl jako udělat hymnu. A jako udělat hymnu jsem měl jako jeden ze svých cílů takových. Myslel jsem původně, že to bude třeba pro Spartu, ale... ale tak jsem jako udělal tohle a přišlo by to doteď docela dobrý. No je to dobrý. Já myslím, že to je moc dobrý. A tak nutno říct, že ty jsi začínal s textama, anebo nezačínal, ale psal jsi mimo jiné i pro Voxla, že jo, tam je řada hitů. Je to tak. V Naší ulici třeba to byl velký hit, to jestli znáte, tak to tento pán textoval. Mimo jiné, pro Vaška jsem otextoval třeba dvě alba, to no. Jsou vlastně dvě alba Voxlovy, to psal on muziku, já text a takhle jsme to vlastně kombili dohromady. No a pak jste společně vytvořili krásnou písničku, která se jmenuje Kebaby. To jsem vytvořil já a spolu jí zpíváme. Ale řekl to skoro správně. Dobře, tak v tom klipu jste oba dva. Ale teďka hudbu jste úplně nedělali vy. No to ne, no. Tu hudbu já jsem znal od skupiny Ortel. Jo, to je už převzatá pecka. Ano, je to parodie na píseň Mešita. No, tak byla odlehčená. A jakou jste měli reakci? Poměrně nečekanou. Ano, to chápu. Byla to... Ještě jednou teda byla to parodie na písničku Mešita, ale taková jako odlešená, jmenovala se to Kebaby, my tam jíme kebab a zpíváme o tom. No prostě o tom, že tady všude už dneska máme falafely, kebaby a už nevíš. Místo, aby tady byli poctiví jako bufáče. No. Takhle. No vyvrcholilo to tím, že druhý den to na svých facebookových stránkách sdílel sám Ortel s komentářem všechny sračky z vašich úst podporují jen náš růst. A k tomu... Což je zase ale poměrně hezký kus jako tak, poezie. To jsou verše. Takže to mělo i tenhle vlastně, že to inspirovalo asi i další třeba jako tady. A psalo se o tom i v Blesku, myslím, a takhle, že to docela... A co vám psali fanoušci skupiny Ortel? A tak takový ty klasiky, jako o uřezání hlav našim rodinám. Jo, ale, jo. Ale... To jestli jako máte kanál na YouTube, tak byste na to měli být zvyklí, protože to je docela běžný. To ty tam máš a máš tam spoustu svých písniček Mraky zhlídnutí. Vymlácené entry, což je taková, řekl bych, jedna z průlomových píseň. Mm-hmm. Vymlácené entry, to jsou ty prostý cizí slova. Co on používá z toho IT? Ty vzpomínáš na doby, kdy se internet sekal, počítačové hry byly ošklivý graficky, potom vzdycháš?
Je to taková nostalgická jako písnička, že mi došlo, že vždycky, když se sejdeme někde s kamarádama na pivu, tak často to téma konverzace jako se vrátí k tomu, jak ty hry kdysi byly super a dneska už to má jako skvělou grafiku, všechno je to online a buchví jako nabušený, ale že už to vlastně není to vončo. Jo, takhle, takže dokud jako to nefungovalo a tak nebyl, to bylo dobrý, si, nebyl jsi si jistý, co na tom, na té obrazovce vlastně vidíš, že to bylo všechno ze čtverečku? No, no, že vlastně to bylo ono. No, no, tak takhle, já taky miluju nejvíc tu hru Nlpagadí, že jo, taková ta ruská, jak jsem chytal vlk v zají, ty vajíčka, že jo. Potom už jsem taky nic lepšího nehrál. No, ty máš ale vůbec takový jakoby veselé písničky, Mám doma kočku s Errorem. A nebo Aromatické léto. Aromatické léto, taky. Tam můžeme něco z toho třeba ocitovat, kdyby někdo neznal. Za toto stojí ve frontě v bile, tam je to, jak když čicháš k pozadí kobyle. A trochu jiný jsou fronty v Tesku, ty jsou, jak když rozbalíš týden prošlou tresku. Co na to obchodní řetězce takhle, když jim děláš zadarmo reklamu? Konkrétně tu bylu, protože jako obecně můj život se neskládá z ničeho moc jiného, že chodím do práce, pak hraju třeba koncert a pak chodím do byly nakoupit. Takže bylu mám, myslím, jako ve třech písničkách minimálně. Mm-hmm. A už jsem chvíli zvažoval, že jako už nebudu psát písničky, ve kterých by byla, nebyla. Jo. Že to byl takový zajímavý jako koncept, jestli by to někdo ocenil nebo ne. A nakonec jsem od toho teda ustoupil. Já, to je hezky, že ty máš třeba o tom, o své nenávisti k jedné poště. Ty kam jdeš, tak o tom napíšeš píseň? Dá se říct, no, já říkám, já na moc míst nechodím, jo. Takže když někam přijdu, tak je dost pravděpodobně, že o tom napíšu písničku, no. Jo, jo, jo. Musíme teď zmínit, že jsi nedávno vydal desku pojmenovanou Vlasy. To je pravda. To nemá s tím muzikálem asi nic společného, že ne? Nemá. A jak ti napadnul ten název? No, já jsem měl už hotovej vlastně mini song, taková krátká písnička na ukulele, která se jmenuje Vlasy. Měla relativně takový úspěch na YouTube. A když jsem přemýšlel, jak bych pojmenoval to album a jak by to jako mělo vypadat graficky, tak mě napadla jako ta obálka, že by tam byl můj ksicht a na tím napsáno Vlasy. A bylo by to vlastně jako takový hezký. Jakože vtipný. No, vtipný. Takový jako odpovídající tomu humoru, který je třeba v těch textech. No. Což vtipný to je. Jasně. No, nemůžeme citovat vždycky z dalších písniček. Máš krásné názvy, třeba Nejde net? Nejde net, no. To je samozřejmě smutné období, když nejde net. Ale zároveň mě zaujalo, ty jsi napsal Farmář Tonda píseň, což je na to, abychom kupovali české výrobky ze zahrádky farmáře Tondy. To bylo teda vlastně na objednávku písnička o tom, ať uděláme song, no ať já udělám song na podporu lokálních pěstitelů. Jo, tak dobrý, tak jsem to udělal, tak nejdřív na první verzi říkali, že to by asi jako neprošlo přes pana Babiše, protože to byla nějaká taková poměrně úderná. Jo. Tak jsem teda ubral. Jo. A vyházel si Babiše, byl tam Tonda? Udělal jsem vlastně tu písničku, natočili jsme klip, který se docela chyt, ale paradoxně, já třeba když přejdu občas někam třeba na festiák, kde hraju nebo takhle, tak občas, když mě dopozná, tak si říká, je, ale pokáč. A když přejdu na nějaký akce pořádný ministerstvem zemědělství, do Žínky typická pro mě, tak říká, je, hele, to je Farmář Tonda. No, že uměme takhle jako hezky spojenýho. Sice jsem jako se tam jako zapsal jinak, než jsem chtěl, ale lepší než jako nijak. Ne, ale je hezký, že se zapisuješ úplně všude, že jo, do fotbalu, v obchodních řetězcích, mezi farmáři. No, do fotbalu zatím teda pouze jako velmi lokálně, v těch Strakonicích, doufám, že... No, ale ve Strakonicích jistě budeš mít jednou bystu. No, to minimálně, no. Jako ty si pomešlíš na celou sochu, jo? V životní velikosti. Já jsem říkal, že až jednou budu hrát třeba Ligu mistrů proti Barceloně, že mi třeba dají nějaký lístek. No, uvidíme. Hele, já jsem se někdy dočetl, se pohybuješ v showbiznesu, že nemáš rád konflikty. No. Že to by, když přesou špatný jídlo, tak ho sníš, poděkuješ. A ještě mám třeba velký líško. No jasně. Jo, já to jako moc nemám rád, nevím proč, ale opravdu takový to, když mě třeba někdo strčí, tak já se mu omluvím a dost se tomu vyhejbám, protože mi to není příjemný. Jo. A to je z nějaký laxnosti nebo z čeho? Těžko říct, nějaký trauma z dětství možná, kdo ví. Jo, tak to asi nestihneme probrat úplně tady celýho Freuda, ale prosím tě, co na to tvoje přítelkyně, když takhle vidí, jak... Přesně, ještě běžte před nás, my máme dost času v té frontě. No, my právě s mojí přítelkyní se v tomhle dost jako dobře nulujem, jo, že ona zase ty konflikty docela... Oni to nebudou možná problémy z dětství, ale čistě ze vztahu.
Ne, že ona za s tímhle tím jako nemá problém, že když jí přivezou jídlo, co nechtěla, tak ona ho vrátí. Což si myslím, že je v pořádku, ale já to nedělám. Takže domácí násilí nic takového jako v pořádku nějak se jako... A může v mezích. V mezích. Počkej, když teď tady jste něco říkal, Ladislav, že tvoje přítelkyně žije v Argentině. No, ona dlouhodobě, ona žila v Argentině, teďka je v Austrálii. Jako, jak se často třeba vidíte? Tak, záleží. No jasně, no. Že záleží. A tak teď ona tady byla třeba na měsíc v prosinci v Čechách, pak jsme spolu byli na měsíc v Kambodži. Počkej, a mezi těmi měsíci je kolik třeba? Rok, dva? Ne, tak tohle bylo zrovna jako u sebe. U sebe. Dva měsíce, jo? Že to bylo jako takhle dva měsíce v kuse. A teďka třeba do půl roku se neuvidíme. A tomu ještě se říká pořád mít přítelkyni, jo? Jako podle mý jako definice, jo? No. Nevím, jak ona to bere, ale já myslím, že jo. Takže ty jezdíš po turné. Je to tak. Koncert za koncertem, tam tak. Jsou ty faninky, předpokládám. No oni právě, oni, jak jsi říkal, že mám ty IT písničky, oni jsou tam dost jako spíš fanoušci. Což vlastně na to jako odporuje všemu, proč jsem jako po všech těch vítězstvích, všech těch matematických olympiádách, proč jsem teda začal hrát na tu kytaru. A psát ty písničky, ale tak už to tak je a co si nadělám, no. No nic, tak koncertuješ úspěšně, tak aspoň, že ty kluci chodí, bavíte se, jo, určitě o člověk hrách, ne? Jo, kluci super, jo, jo. Co dělá, když spadne net? No, to tak, no. Porno stránky mít zálohovaný, jasně a tak. Všechno, no. To proberete takhle. Prosím tě, mně se líbí, že ty stoupáš neustále u těch menších klubů, vím, že máš sen nějak na příští rok, nebo na kde vyprodat O2 Arenu, a potom Strahov. Je to vlastně tak. Nemusí to být nutně za rok, no, ale... Ne, prosím tě, a kdy teď budou nějaké nejbližší koncerty? Prosím vás, koncerty si, jestli vám můžu poprosit, tak se podívejte na Facebooku, jak mám fakt jako mrtě a hraju úplně všude. Takže jestli bydlíte někde, tak tam dost pravděpodobně hraju. Tak víš co, když už hraješ, ale úplně všude, tak co kdybyste zahráli tady? Ještě jednou dobrý večer, já jsem Pokáč a rád bych vám zahrál písničku na svoji lehce rozladěnou kytaru, ale to vy stejně asi nepoznáte. Písnička se jmenuje Vymlácený entry, to vlastně první písnička, první písnička, na kterou jsem točil svůj první oficiální klip. Jestli nevíte, co znamená oficiální, znamená to drahé jako prase, tak budu rád, když se na ně podíváte a jdem na to. Mám nadupanej komp s grafikou jak svině a fogames v tom. Monitor jak plátno v kině, už ani nevzpomínám, kdy naposled se mi něco sekalo, ale stejně to není, co to bývalo. Máme tisíce stránek s pornem, na nich miliony HD videí, browsery s anonymním módem, co za nás mažou historii prohlížení, stáhnou plný hadr péčka, by dneska sotva pár hodin trvalo, ale stejně to není, co to bývalo. Ale stejně už to není, co to bývalo. Máš tenkrát pařit prince a důma s motorovkou. Mělo grády, klávesnice, vymlácený entry od olympiády. Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádnejma kozama. Vlastním tělem teď různý konzole ovládáš, přesně kam se hnem, tam se hne i náš hráč. Jo, kde jsou ty časy, když se NHL-ko na myši pleskalo? No hol už dávno to není, co to bývalo. Hol už dávno to není, co to bývalo. Máš tenkrát pařit prince a důma s motorovkou. Mělo grády, klávesnice, vymlácený entry od olympiády.
Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádnýma. Až tenkrát pařit prince a důma s motorovkou mělo krády, klávesnice vyblácený entry od olympiády. Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádnýma a přírodníma kozama. Děkuji pěkně. Pokáč!